galvačka. To snad není pravda, prostě cikáni nejsou schopni koupit nic bílýho. Zamíc, vyluxovat, vyleštit stůl. Okay. První mi záchod bude foukat na prdela. Co to dělá? Jedeme zpátky domů s tím, že já teda budu vařit. Dá se to jíst, Kubí? Mám to ochutná. Naprosto nepoužitelný. Na zahradu už ho nikdy nevemu a nechci ho tu. Vážu vám, maminko? Ano. Já už nemůžu. Jo, začínáme šmejdění. Jdeme se podívat, kde bydlí Danovo mamka. Takže obývák velký. Vidím tady i velkou terasu. Tyjo, velký stůl tady. Asi tady se dělají nějaký velký rodinný večeře. Tady je teda velký obývák. Co máme jakoby doma nebo i kde já jsem, tak jsem, co jsem zvyklý. Tak je to hrozně velký, tyjo. OK. Tady se jim bude dneska líbit. Ne, je to skvělý, je to úplně super. Je tady hrozný klid teda. Půjdeme se teďka podívat, kde bydlí Danův malej brácha, respektive do jeho pokojíčku. Ty jo, zase hrozně hezký, útulný pokojíček, je vidět, že má rád Spidermana. Má tady nějaký prolejzačky. Bude hrát asi hokej, koukám tady, má tady nějaký hokejový diplomy. Typuju, že bude menší. Tak uvidíme. Budeme si dolů sednout, budeme si přečíst dopis od Dana a potom počkáme na přivítání. Tak jsme tady, jdeme k Prážově mamce, jdeme se podívat, jak to tam vypadá. Takhle to obývák. Hezký obrazy, to se mi líbí. Templáři, srnky, mušle. Prážová mamka asi bude nějaká sběratelka. Tady se vaří asi. Ah, hele. Tak já doufám, že tohle není práže v pokoji teda. Tady do toho se zachytávají všechny špatný sny. Jsou dánský věci, takže tady ta holka bude asi jako prážová ségra nejspíš. Prachy. Tady oni ty bílí, jak to mají pojištění, vždycky abys to nemohl vyndat a jen tak. Na nic jsem se podělat, někam jdem. Tady asi mám kilořnice. No, myslím, že tady asi jako není, no, tak do skříně takhle se koukat asi nechci úplně. Je, práža! More, tady se kaká, jak v budoucnosti je u práži, to co? My to mají ty zemřky, jo? Milý k***čku, závorka Lukáši. Vítej v domě mojí matky Drahušky. Nevím moc, co ti o ní říct, asi to řeknu takhle. Z domu jsem vypadl hned, jak mi bylo 18. A taky jsem si díky ní vypěstoval závislost na neurolu a chodím odmala k psychiatrovi. Můj bráška chce být hokejista a taky ho hraje. Je v něm dobrý a hraje za Děčín. Taky chce být youtuber, i když moc dobře ví, že youtubeři jsou lidi, kteří se nedostanou do televize. Viď, Prážo? Dobrý den. Ahoj. Dobrý den. Ahoj, dobrý den. Já jsem Drahuše. Lukáš, dobrý den. Ty seš Kubík. Kubík. Ahoj, Lukáš. Tak jo, tak doufám, že se nám tady bude společně žít a že budu dobrý syn na těch 24 hodin. Uvidíme, uvidíme. Tak když už tě tady máme, tak tě zapojíme do sobotního úklidu. Dobře, tak budeš jo. Budeš jít terasou, zamíst, vyluxovat, vyleštit stůl. Tady zavřu, kdyby jo, něco potřebovala. Jo, jasný, jasný, v pohodě. Lukáš to uklidil, sice mu to teda trvalo fakt dlouho, některý místa vynechal, ale co je nejhorší, že to ani nenamet na lopatku a nechal tady tu hromádku prostřed terasy. Nečekal jsem, že hned první věc, co vlastně po tom, co se potkáme, tak že hned budu vrženej do úklidu. Vím, že nejsem nejlepší zametač, ale dal jsem do toho srdíčko. Dobrý den, vítám tě u mojí mamky doma, kde je to dost přísný. Mamka ti nic nedaruje, pokud nevyjmenuješ hlavní města státu, který nikdo nezná. Pravidla v našem bytě jsou dost specifická. Například ani já jako syn nesmím bez dovolení otevřít lednici. Dej si pozor na záchod, svítí a stříká vodu. Když mamce splní všechna přání, bude tě nosit na rukou. Přeju hezký, ale náročný den. Jestli mamka ukáže, jak funguje ten hajzl, tak jí splním jakýkoliv přání, protože to prostě musím vyzkoušet tady to. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem Daniel. Já jsem mamča Uča. Já mám to moc krásný byt, co mám chtěl říct. Já jsem našel to, že jsem tady jako vyšmejdl trošku, aby jsem viděl váš záchod.
A to je z vesmíru záchod, nebo? To jsme si vlastně pořídili na povzoru Japonců. Tak my si tady žijete jak na zámku. Já jsem dostal uvítací dopis od vašeho syna a on mi říkal, že mi dáte nějaký test. No tak jako, abych věděla, s kým mám tu čest, jako jestli, jo, jakým způsobem vůbec se mám s váma bavit. No jasně, jako... jestli jsem prostě debil nebo ne. No, jasně, tak to je důležitý si říct na začátku. Tak jasně. No, já bych říkal, že to je tak šestá, sedmá třída. Ne, v pohodě, já se tím živím, že jsem debil, takže jo, pohodě, tak jo. Tak povídej, co by tě zajímalo, s čím potřeš poradit. Potřebuji strašně poradit se stříháním. Asi ho si někdy, nebo ne? Ne. Můžu ti ukázat trošku nějaký úplně jednoduchý věci, jak třeba se stříhá něco. Jak se dá to video vlastně na YouTube. Ono takhle, já myslím, že YouTube je od 12 let. No ale hele, až ti bude 12, tak potom mě napíšeš a já ti pomůžu. Mm-hmm. Dobře? Tak plácneš. Když tak si přečti pořádně zadání. Bukurešť. Myslím, že jste mě to úplně zprostě, jestli Maďarsko nebo Rumunsko. Já jsem z vás nepadl. Jestli ti vadí, že ti jde tam na krk, tak já půjdu na stranu. Jsem trošku nenaložný. Tak já se zatím tady půjdu napít. Kingston, to vím, to je Jamaika. Tam se hulí trávu totiž. A few moments later. Tak mám hotovo. Tak kolik chyb? Já typuju 3. A já měl fakt 3 chyby. Jakou byste mi dala známku? 2, to je hezký. Mm-hmm. No, ze 20, jo. A váš syn by to udělal líp, váže, ten test? Tak mu můžeme zkusit dát, ale myslím, že ne. Já myslím, že hůř. Co to je? To je dárek za ten skvěle vypracovaný test. Třeba moje máma mi dá jenom chleba vždycky. Jo. Tak vy jste ranec boháči, paní Prážová, ale vy máte doma i zlatou do otevře. My utrácíme nejvíc za jídlo. A kam se můžu posadit? To je jedno, třeba do obýváku. To je skvělý. Že ty neřekl, že se mi bude líbit v Moskvě. Jste sedí na autě. Kde jsme byli spolu v Řecku na dovolený. Je pěkně, to by mě zajímalo, jestli to má mamka vůbec takhle moje fotky. A já myslím, že určitě jo. Ale jestli to má takhle hezky seřezený teda. Tohle jsme na dovolený ve splavech. Se rád fotil nahej. To mu zůstalo. Jo. Ale tady máme článek v novinách, kdy byl Dan, hrál fotbal a je šikovný. On si, kdyby měl fyzičku, jo, tak je jako fakt hodně šikovný. Aha, aha, no, aha. Ta fyzička mu chybí. No jasně. Držíme těma jedničkama. Tak a dotáhneš to až dolů. Tak. No, dobrý. Hele, a víš co, když začneš psát, tak začínej vždycky tady jako na kraji, mm-hmm, jo? Aby se nezačínal takhle vzadu. No, super, super. 2 + 1. 7 + 3. 3? Mm-hmm. Dobře. 3 - 1. 2. Mhm. Super, tak jsme to zvládli. Mm-hmm. Čikovnej. Více lidí, jak poznáte vždycky Prážu? Až má vždycky ten nejvíc blbý účes, co jsou všech lidí na světě. Že to je Práže? Jo. To měl kohouta takhle? Jo, jeden čas jsem ho i obarvila. Za tuhle fotku mám zaplatit 10 000 skoro. No, tak si mě nezaplatíte nic. Jich jí měla dvakrát, vám jí dám. On byl hrozně hodný dítě. Jo, byl? On byl fakt hodný. Co se stalo potom? Tak jako jsem mu nevěřila, že bude úspěšný, takže to bylo takový jako těžký. Dokázal mi to, no. Jenom já jsem byla málo vytrvalá a pořád jsem se bála, že by měla radši pracovat a dělat normální práci, takže zkusil toho hodně. Pořád mi říkal, věř mi, já to jednou v životě nikam dotáhnu. A já jsem prostě, jsem se o něj bála. No a dneska přesně se stalo to, co mi říkal, že říkal, jednou budu na tom líp než ty, i s tvýma titulama, který máš, a má pravdu. Protože už dneska, až je mladý a ještě mu není zdaleka 30, tak vydělává mnohonásobně víc než já. Takže, jak jste mohli vidět, pomohl jsem Kubíkovi s úkolem. Dan by v těchto počtech určitě udělal nějakou chybu. Nechcem prostě Kubíka víst špatným směrem. Chcem, aby uměl počítat, aby si uměl prostě do života spočítat, co potřebuje. Jsem rád, že jsem mu mohl pomoct a takhle mu prostě, dalo by se říct, až zachránit budoucnost. Tak musím říct, že zatím na mě to tady působí fajn. Prážová máma mě hrozně baví. Je tak správně jako drzá. A zároveň vidíte, jako, že je chytrá a fakt mě hrozně baví. To, co mě zatím bavilo nejvíc, jsou Prážové fotky z dětství. Práže, ty jsi byl strašně ošklivý dítě, ale strašně ošklivý dítě. Tvůj největší úspěch je, že jsi sedl na nějakou motokáru.
Musím říct, že Dana mě zatím působí dobře, trošku jsem se bála, ale má docela podobný humor, takže já bych ho ještě zkusila probnout, a protože musím do školy, tak možná, že ještě něco vymyslím ve škole, čím bych ho překvapila. Máš rád bráchu? Mám moc rád bráchu, ale mohl bych říct, že hodně sprostej. Nikomu neposlouchá prostě. Ale není moc vtipný jinak, ne? Moc, no. Pozdravujeme tě, Dané. Bráchovi smrdí ponožky. Smrdí mu ponožky, jo? Někdy, jo. No. A řekl jsi mu, aby si je vyměnil? Ne. Tak já mu to vyřídím. Ať si bere těch ponožek příště víc, až přijede. Nějaký náhradní, ne? Takže moje poznatky z toho, co říkal Kubík a prostě jeho vztah jako s Danem, je vidět, že Kubík ho má rád prostě svýho bráchu, ale připadá mi, že Dan prostě nevrací mu to tolik. Prostě jak říká vtipy lidem, ale doma to prostě ze sebe nedá, no, takže nevím, no, podle mě měl by se Dan zlepšit a víc pomáhat prostě bráchovi, no. Tak, já jsem teď přemýšlela, že by bylo fajn možná, když už na tu zahradu pojedeme, tak tam něco vzít na ten grill. Koukám, že tatárku nemáme, tak co myslíš? Zašel by si? Jo, dobře, tak to jasně, já potom skočím. Jo, tak jo. Jo, a když tak ještě teda nějakou tmavou bagetu. Protože já se živím v podstatě jenom pečivem. Máte lžíci, paní Pražová? Je! Skvělý, děkuji. Protože vám mě to nejde. Ale to je jenom zaháklý. To máte jako dětskou pojistku. Češi prostě na všechno dávají tatarku. Já zkusím naučit prostě jí správné věci. Pojďte za mnou. Konečně správná omáčka. Třeba světlo nebo tmavo. Oni furt všechno musí být tmavý, tady ty semínka, to nesnáším. Tak jsem doma. Super. Tak jo, koupil jsem tu bagetu. No, to je perfektní. Cigánská omáčka. To snad není pravda, prostě cikáni nejsou schopni koupit nic bílýho. Počkej, to si to dokoukal až sem a pořád u mě nemáš odběr, tak běž hned teďka dolů, klikni na tlačítko odběr a zmáčkni i zvoneček, ať už ti neuteče žádný nový video toho nejzábavnějšího kontentu na YouTube. Ukážeš mi první, jak střílíš ty? Jo? Hezky. Pěkný. Tady to kvetlo a teďka je vidět, že jak asi mrzlo, tak to všechno zmrzlo. To ono tak bývá. To je práce, která nás čeká částečně dneska. Jaká? Takže všechno musí ven. Tak pojďte, jenom to takhle obejdem. To je taky vaše tady to, jo? Kde pracuju. Všechno to tady kvete, ale prostě teď už to odkvítá. Jinak ty trávy jsou v březnu takhle. Je blbý teďko říct, že jsem alergicky napil. Dorča taky a vydrží to. Takže to je perfektní. Ještě? Také stačí, děkuji. Já jsem byl nedávno v prostředí, takže vám to můžu hodně to. Tak to si to komentovat. No, ale Vítek se nebojí nic, jo. Jo. Je to moc dobrý, akorát to zelí je takový jako hodně kyselý, no. Tak cukr? Ne, to je v pohodě, já to smím. Mně se docela u vás líbí. Takový jako na pohodu. Zahrady ryby. Prážova se igrám. Spíš mi řekni, jaký je Práža brácha. Ne, je to frajer. Je to frajer, jo? Jo. Když jsme byli malí, tak jsme se ani tolik nehádali. Tak jo, s Kubíkem jsme dohráli hokej, jak jsem byl zvyklý z florbalky, že to jenom zvednete. Tak u té hokejky to bylo mnohem složitější, ale jak mi to ukázal, tak pak už jsem to zvedal a pak už tam padaly samý šibenice. Takže děkuju Kubíkovi, že mi to pěkně ukázal a naučil mě to. No každopádně dostal jsem teďka tašky, takže nesu nákup. Mám uvařit nějakou večeři, to znamená nakoupil jsem tady nějaký suroviny, uvaříme večeři z toho nákupu. Takže hele, přesunuli jsme se teďka do auta, jedeme zpátky domů s tím, že já teda budu vařit a potom budeme pokračovat dál. Zajímalo by mě, co se děje u mě doma a jak pokračila mamka s Danem, tak se pojďme přesunout tam. A co ty máš za práci, co bude Dan dělat s tebou?
Honko, já mám vzadu ještě dřevo. No a nemůže to tahat s tebou? Ne, já tam musím sekat sekirou. No ale to by mu taky šlo. No ale to asi nezvládne. Máte blbou pilu, pane táto? Nemáme. To už není taková sranda tady to. Je, s kořenama, prosím. Jo, tati. Dobrý. Sice celý den sloužím a musím dělat, co mi je nařízeno, ale... Moc si toho neudělal. Prý se snažím. Ale jedna věc, můžu mít za ten den jedno přání. A moje přání je, abys Danovi nahrála hlasovku, že dneska, jak tady jsem, tak si prostě zjistila, že jsem lepší syn než on. Mám to sepsaný i, že to stačí přečíst na jeho a nahrát mu hlasovku a poslat mu to na Instagram, na WhatsApp, to je jedno. Jo, jo, jo. Aby Myslíš, že to přežije? Doufám, že ne. Ahoj Daní, doufám, že si užíváš náhradní maminku. Jak tu mám dneska Lukáše, tak jsem zjistila, že bych chtěla mít takovýho syna, jako je on. Tak promiň, ale neber si to osobně. Máme. To se A jako jemu bude jasný, že jsem to řekl já, že jo? Jo. No, uvidíme. Když tak promiň, content, víš jak, chápeš. Jdu udělat svou specialitu, kterou znáte z Prostřena. Akorát nebudu dělat ty brambory a ani tu polívku. Takže, vzal jsem tady krutí prsní řízek, takzvaný plátkový. A tady rejži v rejžovaru. Ta už se dělá. Ta už je v plný parádě. A potom bereme curry, misku, a spoustu dalšího koření, ze kterého nějaký vyberu. Jdu si tady položit kameru, jdu nakrájet maso, zamícháme to a jdem tady udělat pořádnou parádu. To není. Nelíbí se mi tady. Chci domů k mámě. Naprosto nepoužitelný. Na zahradu už ho nikdy nevemu a nechci ho tu. A jinak teda asi to zabalíme. A já budu makat tady pro jistotu sama. Jelikož jsem furík, tak ho donutím, aby šel s Elinkou s tímhle s tím krasomilkem na hlavě. Myslíte si, že bude mít radost? Určitě jo. Jaký to je být můj novej náhradní brácha? No, moje rodina se vždycky na mě hrozně styděla. A vlastně se cítím jak doma s tebou. Ano. No a vy jste měli společný vlastně pokoj, jakoby. No neměli, my jsme měli rozdělený právě. Brácha to byl podněst. Špatný známky. Jenom od rána do večera lítal po fotbalech. On má střední policistu. Cože? On má střední udělanou jako policista. Praže, bingo. Nebudu říkat, že to je nejlepší jídlo, co jsem kdy udělal, protože není. Ale je to jídlo, to je důležitý. Jsou tam obě ingredience, jak maso, tak rýže. Ale spíš, co je problém? Tak já jsem zapomněl na to, že vlastně nemám tady omáčky, který normálně mám doma, že to prostě zaleju něčím a dohromady je to prostě jako taký šťavnatý a tak. Tady to šťavnatý nebude, ale jak se říká, lepší tohle než nic, ne? Tak dobrou chuť? Dobrou chuť, ochutnejte. Ochutnáme.
To je výborná specialita. Dá se to jíst, Kubí? Ne. Mám to ochutná? Tak musím, máš. Tak to radši nejez, Kubínku. Aby ti nebylo špatně, víš? Já si dám. Dej si. Já jsem z toho, z tvrdýho výcviku. Dej si. My si dáme něco jiného, veď? Tak to nepolikej, jestli se ti nechce, aby se ti neudělalo špatně. Takže jsme po večeři. Nedalo se to jíst. Snažili jsme se, ale nešlo to. Ale není se čemu divit, když jsem slyšela od Lukáše, jak si vaří a že si vaří sám pro sebe, že si tohleto jídlo vaří na 14 dnů a po 14 dnech vymění rýži za brambory, tak jsem to tak trochu čekala. Ale jí se to nedalo. Tady tím si sprchuješ to vzadu, tady tím si sprchuješ to vepředu, jestli jsi žena. Pak tu máš teplotu vody, teplotu prkínka a světýlko, který můžeš vypnout a zapnout. Tohle zkušíme. Poprvý mi záchod bude foukat na prdela. Prážová mámo! To prkínko je úplně teplý! Co to je, voda? Počkej, co to dělá? Ježiš, to je strašný. Máma mi posílá hlasovku. Ale jenom jsem ti chtěla říct, jak tu mám dneska Lukáše, tak jsem zjistila, že bych chtěla mít takovýho syna, jako je on. Tak promiň, ale neber si to osobně. Babi. Jseš fajn, takže nejsem moc objímací, ale udělám výjimku. Děkuji. Jo? Tak jo. Já tě teda za prážu nevyměním, ale myslím si, že maminka se tě ráda vezme zpátky. Bude muset, když si mě vezme to vy. Marcel, dneska u nás přespíš. Jo, tě Marcel rozdíká, to je bomba, ty vole, prostě, že jo. To je skvělý, ty vole, prostě, že jo. Ránu týsně, tak co, dál ti Marcel, jo, to je bomba, ty vole, ty jsi celá máma, ty vole, že jo. Co říkáte na mojí práci? Je to vtipný, jako asi bych šla se na to podívat. Fakt? Jako upřímně se ještě na nějaký kouknu. Fakt? Sama. Tak potom, jestli si na sebe dáme kontakt, tak pak napíšu třeba, který se mi fakt líbilo. Tak jo. Který mě dostalo. Tak jo, tak jo. Jo, to se ráda podívám. Tak jo, to jsem rád, že se vám to líbilo. Mm-hmm. Tak to je skvělý, děkuju. Tak jak se ti to líbí, to je naše náměstí. To je vaše, nám hrajou. To je vaše hlavní náměstí? Mhm. To je krásný. Tak my jsme moderní město, takže my nemáme žádný historický náměstí, ale za tou dřinou, kterou si měl na zahradě, aha, tak jsem tě vzala sem, aby ses taky trošku pobavil. Tady ta je pro vás. Ty, já jsem si svůj sama nadiktovala. A to není fér, ale ta je krásná. To jsem rád, že se vám líbí. Je nádherná. Ne, to je jako poděkování za to, že bylo to krásné. S tebou to bylo moc hezky. Doufám, že se nevidíme na podstavě. Já taky doufám, že ne. Takže sešli jsme se po velmi emotivním dni, kdy jsme si vyměnili s Danem mamky. Mami. Mě říkal máma. Řekni, proč byl horší než já. Říkal mi mámo a měl to zakázaný v dopise. Já jsem byl spokojený. Líbilo se ti u mojí mámy? Jediný, co mě jako zarazilo, takže jim nechutnalo moje jídlo. Co dostal tvoji hlasovku? Chci bych Lukáše, bych si nechtěla nechat jako Lukáše radši. On je šikovný. Jo. A je zodpovědný hlavně. On z nás dvou je ten zodpovědný a to šikovný, mi chceš říct, co? Já bych jenom chtěl říct, že, teda, že k našemu dní, že mi se to moc líbilo, já jsem hrozně rád, že jsem vás poznal. Jo, dávala mi to mamka, mami dávala v té zemáku. Sed si k tomu, první otázka, tak nevěděl, tam město Bahrajn. Měl jsem teda 3 chyby z 20 otázek, což to je mamka potvrdila, že to je skvělý výkon. A taky potvrdila to, že jsem lepší než ty. Tak já si udělám nová ten test. Dobře. Tak prosím tě, jestli bys to přidal potom do toho videa, to jak skončil. Ale to prosím tě nefejkoval, to prosím tě, zase to je fejky. Hej, to přidám. Tak to mám na 110% lidi. Všechno dobře. Ale on si teďka najde ten Bahrajn. Bahrajn jednoduchý, ne? A co je hlavní město Bahrajnu, prosím tě? No, nechám stát test. Já jako bych chtěl vyzdvihnout ještě, tak je Kuba. Myslím si, že Kuba má výborný odhad na humor. No, po mně, no. No.
Uvidíš ve videu. Jsi šmula kecal, jsem si... Uvidíš ve videu. Já si myslím, že Kuba to řekl prostě od srdce, protože malí děti mluví prostě... Pravdu, že jo? Přesně tak, pravdu, no. Já jenom, já se ulovím, já si jenom odskočím jenom rychle, pardon, než to ukončím. Mám ještě pár masovou moment. Já jsem totiž koupil tvojí mamce kytičku za jako poděkování, víš, jako by za všechno, za celý den. A ještě jsem přinesl i svojí mamence kytičku. Ty máš ještě tvojí mamce. Děkuji, děkuji. Co si přines ty svojí mamce? Hej, já jsem si taky přinesl mamce kytičku. Jo? Dokonce ve váze přímo. Tady na babičce na hřbitov. Tak tam vydrží. No. Co byste jako tady dělali? No, a to je dobrá otázka. A bylo vůbec něco, co jako třeba, v čem je Lukáš jiný a vám by to vadilo? Mně hlavně připadalo, že to je jak Dan. Prej, jenom lepší. To ne, ale... Akorát jako... jediný co, že je zodpovědnější. Hele, děkuju Danovo mamce, děkuju Danovi, děkuju mojí mamce a že se zúčastnili tohle videa, bylo to výborný. Jestli chcete druhý díl, napište do komentářů 6. Máte Instagramy všech v popisku, tak nás všichni sledujte a jo, a ještě co byste mohli napsat do komentářů. Kdo by, s kým bych si měl vyměnit mamku příště? Pište do komentářů, s kým bych si měl vyměnit mamku příště a pokud chcete druhý díl, tak 6. Cool. Zatím. Dobrý.